Právě se nacházíme v motorkářské restauraci Solte. V tomhle je ten motorestu. Já jsem si přišla hrát s rohlíkem. Nalezne šéf mnoho restů. A kde máme jako knedlík? To dáváme motorkářům. Koprovka, vole. Já za to nemůžu, za to může Kalousek. Ty vole, to si dáš pr... Za tohle tu nálepku nedostaneš, jako? Ano, šéf. Premiérový díl dnes večer na TV Sobotín.